Ahoj děti, strana nadepsaná P, Pl, plný kruh, je zakončena pátým cvičením. Jaké je zde zadání? Ano, děkuji. Přečti sloupce. Sloupce se skládají ze slabik a ze slov a my toto cvičení si připravíme pomocí interaktivního cvičení. Nebojte, půjde to na nulu. Nacvičujeme nejdříve. Takže čteme společně. P. A teď slovo. P. Pa. Výborně. Další slabika. Po. Pole. pa pa se pa pozor tady je to pa na konci ma pa výborně tak to jsme prošli celé cvičení a slova si ještě připravíme pomocí motýla, takže čteme. P, pa, jméno chlapce, jmenuje se Pepa. Další. Po, le, po poli jezdí traktor, kdy se je tam obilí. Pa, se pase, co se může pást, třeba kráva, koza, kůň. Ma pa. Mapa, takový velký papír, na kterém je nějak znázorněna krajina. Výborně, takže máme připravené celé cvičení. Vy si přerušte video a opravdu slabiky a slova přečtěte v sloupečku. Dejte se do práce. Sporně, děkuji. Tak jste si to zkusili a nyní ještě společně. Tak jdeme na to. P. Pe, P. Pa. Po. Pole. Pa. Pase. Pa. Pa, Výborně. A nyní zkusíme ještě přečíst dokonaleji pouze ta slova s takovým dupnutím, důrazem na první slabiku. Pojďme to vyzkoušet společně. Pepa, pole, pase, mapa. Výborně, takže jestli to zvládáte i s důrazem, s tím dupnutím hlasem na první slabiku, perfektní práce, to by chtělo někomu přečíst.